Strana 39, cvičení 2, přečteme si zadání. Ke každé kostce přiřaďte síť, ze které byla kostka složena. Tak dívám se na kostku A, vidím, že nahoře je šestka, tak to začnu porovnávat se sítí 1. Takže tady je šestka a přední je dvojka. Ta dvojka je tady, ale když se na to dívám, tak tady jsou narovnané ty tečky klesvisle a když se podívám z pohledu té dvojky, tak jsou nad ní narovnané hodorovně, takže ta síť jedna to nebude, podívám se do sítě dvě, takže kde mám šestku? Šestku mám tady, a dvojka je tady a nad ní, ano, svisle je šestka. Takže tady bych to viděl na síť dvě, ještě zkontroluji, zdá po pravé straně od dvojky, po pravé straně, musím se trošku v hlavě otočit, to je sem, tady opravdu ta čtyřka je. Tak, B by mělo být teda síť jedna, jestli to tak je. Tak já si to vygumuju a jdu přemýšlet. Šestka nahoře a jasně a pod ní trojka a doprava dvojka. Tak co je síť? Jedna, označím křížkem a teďka tady kostky CD. Ty vypadají stejně. V čem se liší? Jednička nahoře, pod ní trojka a napravo dvojka. Aha, pozor! tady je ta trojka seřazená zleva dole, doprava nahoru a tady je ta úhlopříčka e, zleva nahoře, doprava dolů. Takže na to si musím dát, na to si musím dát pozor. Takže jednička. Tak a jaká trojka je pod ní? Když si to natočím v hlavě, zleva dolů, doprava nahoru. A to odpovídá téhle. Je po pravé straně dvojka. Je. Takže to by mělo být takhle. No a teďka si zkontrolujeme ještě D, -čko zda odpovídá dvojce. Jednička a jasně, pod ní, zleva nahoře, vpravo dolů. A dvojka doprava. Tak tohle je můj výběr, podívám se na řešení. Správně. Tak a teďka vy další čtyři kostky, další čtyři sítě, no a vy k ním přidejte ty správné kostky. Na chvíli se přerušte video, no a za chvíli se podíváme na řešení společně. Máte vybráno? bezvadný. Takže když jste se podívali na kostky E a F, nahoře jednička u obou, pod ní pětka, ale po pravé straně tady trojka, tady čtyřka. Takže jednička, pod ní pětka a doprava, no, musíte si to představit, tady je čtyřka. Jo? Takže to odpovídalo když je tam čtyřka tady. No a tady se podíváme nahoře jednička, pod ní pětka a doprava, takže to tady takhle natočíme, je trojka. Takže tady by to mělo být takhle. U kostky G a H jsou problémy podobné. Nahoře šestka, pod ní dvojka, ale pozor, doprava buď čtyřka nebo trojka. Tak se na to podíváme. 6 pod 2 a doprava 4. Takže tady by měla odpovídat ta síť 1. No a tady to zkontrolujeme, zda odpovídá. Takže 6, 2 a doprava 3 odpovídá. Vybrali jste také toto řešení? Pokud ano, tak ho máte správně. Takže jsme se zase trošku procvičili v prostorové geometrii.